Pěkné odpoledne, dámy a pánové. Odbyla nám 14. hodina. Já bych vás chtěl jménem podnikatelské platformy Helas přivítat na dalším z online webinářů, který jsme pro vás slíbili a které pro vás v této době realizujeme. To, co jsme slíbili, tak opravdu plníme. Není to poprvé, co se dneska takto uslyšíme a uvidíme prostřednictvím Teamsu 365 Microsoft, což je také jeden z pravidel dnešních online webinářů. Ten dnešní online bude natáčen a posléze tedy také zveřejněn. Budeme rádi tedy, když ho budete sdílet třeba mezi svými obchodními partnery a přáteli. Jedeme naživo, všechno, co zde bude řečeno, nebude vystřiženo a v takové podobě, jaké to dnes natočíme, tak to samozřejmě budeme postovat dál. Vy můžete v průběhu celé tohoto online webináře posílat své dotazy do chatu. Pro kvalitní poslech doporučuji, abyste si stišili své mikrofony a pro vaše soukromí doporučujeme si vypnout kameru. Jak jsem říkal na začátku, tento webinář je realizován na systému Microsoft 365 Teams Office. Po webináři vám zašleme spojení na licenčního partnera Microsoftu, což je společnost DAQVAS, která vám v případě zájmu pomůže s jeho implementací. Tak je středa 21. října, 14 hodin, my jsme vám slíbili dnes online webinář Tajemství úspěšného managementu a ulehčete si práci s lidmi. Dříve než se k tomuto dostanu a k našemu dnešnímu hostu, který bych řekl je opravdu odborník na slovo za tý, aby nám mohl touto celou prezentací provést, tak bych vám rád představil velice ve stručnosti podnikatelskou platformu Helas a poděkoval našim partnerům. Podnikatelská platforma Helas se tvoří od roku 1997 a má celorepublikový charakter. Koho sdružujeme? České podnikatelky, české podnikatele, zástupce českého průmyslu, českého exportu, ale také top management zahraničních korporací a řekněme všechny zajímavé osobnosti z řad biznisu, ekonomiky, společnosti, zkrátka my tak v Helasu říkáme lidi s aktivním přístupem k životu. Tyto firmy jsou obvykle nominovány odborným garantem mezinárodní ratingovou a scoringovou agenturou CRIF Czech Credit Bureau a jsou to účastníci soutěží ocenění českých podnikatelek, ocenění českých lídrů, ocenění českých exportérů a také dva klubové projekty, kterými jsou Helas New Encounters Club a Cosmopolitan Executive Helas Ladies Club. Všechny tyto projekty založila Helena Kohoutová v roli Managing Director agentury Helas. Tyto soutěže mají společný jednotný hodnotící systém založený na ekonomických výsledcích, ten je unikátní a dává tak jasný pohled na stav a vývoj české ekonomiky. V tuto chvíli děkuji Petře do režie, Petře Tumové, která dneska se mnou bude sdílet tuto obrazovku. Vidíte loga našich partnerů a my si toho velmi, velmi vážíme, že nás podporují i v dobách těchto, i v dobách doufám budoucích a bez nich bychom se nemohli vůbec ani takto potkat virtuálně. Helena Kohoutová, o které jsem mluvil, zakladatelka podnikatelské platformy Helas, která vám slíbila a my to plníme, že se budeme potkávat i v této době pomocí online webinářů a máme z toho radost a také poměrně zatím velmi dobrý feedback z vaší strany, což jsme rádi, věřím, že pozitivní feedback bude i dnes odpoledne. Tak já už nebudu zdržovat, protože opravdu dneska bude hovořit o čem a kdo bude hovořit, tak to už vidíte na dalším slajdu. Tamara Šindelářová, COO, partner společnosti Palatinum, která nám dneska odpoví na mnoho, doufám, mých zvídavých otázek. Rozhodně bude o čem mluvit. My jsme si dneska přemýšleli, o čem ten webinář vlastně bude, proč ho realizovat. A je to také o tom, že chceme vám poradit a přiblížit, kde neustále brát vlastně inspiraci pro vás, pro manažery, pro vaše obchodní týmy, jak využít nejlépe potenciál vašich lidí, kde schánět novinky, jaké typy, co můžeme všechno zlepšovat. Ty trendy jdou velmi dopředu, budeme se bavit o online školení, možná vyvracet určité mýty. Takže rozhodně bude mluvit o čem a v tuto chvíli, pokud je všechno tak, jak má být, tak by Tamara měla být se mnou tady společně na sdílené obrazovce a já jí přeji krásné odpoledne. Dobré odpoledne. Pěkné odpoledne. Tamaro, já jsem si tak říkal, aby to dnešní povídání mělo nějakou kostru, aby to mělo nějaký scénář a pevný bod, čeho bychom se mohli držet, tak jsem si říkal, že bychom mohli to povídání rozdělit, ty mé otázky jsem si připravil na takové dvě části. V úvodu bychom se mohli trošku pobavit, tedy jak si ulehčit tu práci s lidmi a pobavit se trošku o těch manažerech a jejich týmech a jaké manažerské možná dovednosti bychom měli mít, čeho se vyvarovat a pak bychom plynule
přišli na online školení, protože na to vy jste opravdu experti. Však já jsem si tady vytáhl čísla a to je docela neuvěřitelný. Mám tady někde poznámku 40 tisíc proškolených zaměstnanců za rok, možná jsem ještě při zemi, 2000 školících dnů ročně. No ta čísla jsou obrovská, vy fungujete na trhu 26 let, takže myslím si, že bude fajn, když si pak nastolíme otázku i toho online školení, protože možná, že právě tahle doba a vy mě k tomu možná nasměrujete, jak si směřuje k tomu, že se možná budeme potkávat jenom online, ale doufám, že tomu tak úplně nebude. Já bych tuhle tu chvíli chtěl přivítat všechny naše účastníky naší talk show. Vy se postupně budete připojovat. Mnozí z vás už jste tady byli ještě před 14. hodinou. Takže já vás všechny srdečně vítám. Zahajuji dnešní online webinář a na Tamaru Šindelářovou mám tedy první z řad otázek, které jsem si připravil, které mě velice zajímají. Jednak možná úplně tak jednoduše, jak se máte, aby jsme to odlehčili na začátek, jak se vám daří. Daří se dobře. Důležité je pozitivní hlava, venku je krásně, koukám tady u toho z okna, takže dobře se daří. Já ho mám za sebou, nevím, jestli jsem si sedl úplně dobře, ještě jsem se rozotřel tu obrazovku, ale je pravda, že mi sluníčku svítí doza, takže ten optimismus možná i byl tady na Vysočanech, která vysvětlo před chvilkou, takže myslím, že to bude všechno fajn. Samotný název dnešního webináře, Tajemství úspěšného managementu a ne ulehčit si s lidmi. Moje první otázka je tedy jasná. Jak si tedy tu práci s lidmi, s vaší pomocí, můžeme ulehčit? No, on každý přemýšlí, když řídí lidi, vede lidi, spolupracuje s lidmi, jak na něm, protože práce s lidmi je obrovská, obrovská dřina. Ono ovládat roboty je mnohem snazší než lidi, protože my se špatně vyspíme, 10krát reagujeme nějak a po 11 to najednou nefunguje. Takže každý přemýšlí, co s těma lidma, se svýma zdrojema, aby se mu s nima dobře pracovalo. A kde se to dá ulehčit? No dá se to ulehčit tak, že za celou tu dobu profesní práce je spoustu věcí vyvinuto, potvrzeno, co na ty lidi funguje, co mají způsobem je rozvíjet, jakým způsobem je v práci motivovat. Takže vlastně za mě je to nehledat už to, co je objevené a vzít si od nás nebo od někoho jiného to, co vlastně v praxi funguje. A je to podložený a dělá se to dlouhodobě opakovaně s výsledkama. Takže budeme expertů na druhých stranách a říct si to, co oni mají v hlavě. My se budeme dneska bavit hodně o těch obchodních týmech, takže jsem si říkal, jaké jsou vlastně ty typické situace ve vedení obchodních týmů, jak na nich můžeme tedy pracovat. Tak z toho, co třeba můžeme říct konkrétně, kde pomáháme nejčastěji našim klientům, tak jedna typická situace je, mám nováčky a jak vlastně toho nováčka správně zaučit, ale taky, jak ho potom dobře certifikovat, abych věděl, že umí, protože dneska je typicky, že vám spoustu lidí řekne, že něco umí, ale v dané situaci to vlastně nepoužijou. Takže vlastně pro vás jakože neumějí. Takže ta certifikace slouží k tomu, jako si opravdu ověřit, když řeknu, umím vařit knedlíky, takže si ty knedlíky dají sníst. To je jako první typická situace, s kterou s klientama často řešíme. Další specifickou situací, kterou s nima řešíme, je, že třeba mají nějakou kampaň, uvádí nový výrobek na trh, nebo je tahle ta turbulentní doba a oni ve firmě musí změnit přístup směrem klientům, aby ještě uspěli a naopak tu příležitost vytěžili. Takže my tam máme třeba budíky a inspirace, co je dobré mít všechno ošetřeno, když spouštíte kampaňový prodej. Nebo když máte tým, který neplní. Dlouhodobě neplní, tak jak ho vlastně opravit. Jako když jedete s autem do servisu, který je dobrý, máte ho rádi, ale potřebujete ho trošku poštelovat, aby zase dlouho jezdilo a dobře sloužilo. A byli jste obě strany spokojené. No a čtvrtá typická situace ve vedení obchodních týmu, kterou řešíme čím dál tím víc, jak udělat upgrade toho obchodního týmu. Ty lidi jsou tam dlouho, potřebují novou energii, nalejt do žil, nové informace, aby vlastně to, co měli, uměli krásně využít a dokázali to posunout ještě na větší, vyšší úroveň. Na jedné straně ale je tedy manažer, z řad i mnoho manažerů, kteří nás teď poslouchají a stále se připojují, takže já vás tady vítám v průběhu toho našeho povídání, naši hosté mají zájem o naši webinář, takže vás tady srdečně vítám. Na jedné straně jsem manažer, mám svůj tým, o kterém jste tady mluvila, tak pojďme teď pojďme přímo k manažerům. Jaké jsou ty nejčastější přešlapy manažerů, které registrujete, o kterých víte? Manažer, který řídí obchodní tým, ale čeho se dopouští nejčastěji špatně? Kde je chyba? No, pokud jsme měli být takhle černobílí a přímo na to,
Nejčastější chybou, kterou je, že na šéfa obchodního týmu povýší nejlepšího obchodníka. A tam to začíná, protože nejlepší obchodník neznamená, že bude zároveň nejlepším manažerem. Mm-hmm. Protože vlastně obchodník má umět jiný set dovedností než manažer. Protože být dobrý manažer je stejný řemeslo, jako jste dobrý opravář aut, jako jste dobrý řemeslník, jako jste dobrá kuchařka. Má to svoje nějaké náležitosti, jak se ta profese a to řemeslo dělá. A vlastně dobrý obchodník, když nemá doplněný vzdělání, tak dělá řemeslo manažera tak, jak to někde obkoukal. A když měl štěstí, tak to dělá dobře. Když třeba to štěstí neměl, tak může dělat nějaké základní chyby. To je první jako věc, která se děje nejčastěji. Další věcí třeba, která se děje, já tady koukám do papíru, co jsem si připravila, a tak je velmi typické, že manažeři nejsou s lidma v terénu. Prostě znají a rozhodují od stolu. A nebo rozhodují z příběhu od lidí, který slyšeli. Protože ty řízení k ním chodí s informacema a vlastně tu situaci jim popisují. A kdybych to měla říct, že my teď máme hodně dětí doma, tak vám popisují vlastně pohádku, příběh. A ne vždycky musí být precizní v tom vyslovování a v tom, jak to říkají. A ten manažer, jak jim chce pomoct, tak vlastně reaguje na příběh, ale ne na skutečnost. Takže proto je velmi důležitý, aby manažeři byli v terénu a ty lidi při své práci viděli, protože pak jim krásně a velmi jednoduše umí třeba pomoct. Tohle bývá velmi časté. A taky máme vypozorováno a změřeno, že když manažer zdvojnásobí svoje aktivity v terénu, tak automaticky celý ten tým se v těch aktivitách zlepší a zlepší se jim automaticky i výsledky. Vlastně ten manažer práce dělá dobře, tak on je motorem, něco jako hybnou silou toho. Ale co když jako manažer si myslím, že jsem přes příliš dobrý, chyba rozhodně není na mé straně, ale v mém týmu, tak do jaké míry je, teď je to taková otázka trošku mimo, ale do jaké míry hraje tu roli to ego, že opravdu ve mně chyba není, ale jenom a jenom v mém týmu. Setkáváte se na začátku s nějakým určitým blokem, že se mnou tedy nic, ale vy vlastně přijdete a rozklíčujete nějaký problém, třeba o kterém jste teď mluvila, že jenom není v terénu, že nezná svůj obchodní tým, nebo že je v pohodlí své kanceláře. Víte, kam tím míří? Vím. Ego dělá hodně a upřímně nikdo z nás lidsky nechce slyšet, že by měl dělat něco jinak a zlepšit a změnit. To je jako přirozená obrana. V této době obrany schopnost organismu veliká. Ano. To nám drží, to nám drží hlavu, tak to je poměrně přirozený. Ale já, když bych to řekla, my jsme jako lékaři, my dokážeme přijít a udělat vám něco jako diferenciální analýzu, jestli to máte, nemáte, umíte, neumíte. A vlastně vám změříme jako preventivní prohlídku, co je dobře a kde jsou ještě nějaké příležitosti pro zlepšení. Protože my máme vydefinovaných 11 expertních oblastí, kde vlastně máme věci, na které se ptáme a po kterých jdeme a koukáme, protože víme, že ty dělají ten úspěch budoucí a ptáme se, máte, nemáte, zavedeno, nezavedeno, jak to dělají vaši lidi. No a když se bavíme u ega, tak tam slyšíme jasně, pohoda, tohle máme, tohle moje podřízení. My říkáme skvělý, tak nám to prosím ukaž. Tady to někde mám, tady to bylo na internetu, tady je to v šuplíku, ukažte nám to. A my vlastně jdeme až takhle a podle toho je totiž krásně potom poznat, v který ty oblasti se dá zlepšovat, protože někdy třeba nasadí člověk obrovský dělo na komára a je to zbytečné. Ono stačí někdy jenom drobná oprava a vyladění, aby to zase fungovalo. Někdy je to zase třeba systematičtější, hlubší, tak to chce potom něco větší náplast a nějakou léčbu. Ale když si to představíte jako u doktora, my jsme vám schopni vlastně zanalyzovat preventivně dopředu, kde můžete mít problémy a když je máte, tak vám na ně navrhneme léčbu. Zeptám se otázkou, na kterou si troufám říct, už jste odpovídala možná milionkrát a nevím, jestli máte ráda, ale troufám si tvrdit, že to je jedna ze základních otázek, kterou se vás manažeři ptají. Paní Tamaro, jak můžeme zvýšit výkon manažerského týmu? No, tak vždycky se říká, když nemůžeš, tak zaber. Pane řediteli, já bych chtěl přidat, tak přidejte. To je první nejčastější věc. Většina lidí totiž dělá to, že když potřebují zvýšit výkon manažerského týmu, tak jdou a vlastně zaberou. To je náš naturel.
Většina lidí jako zvýším počet aktivit, jsem v práci díl, naložím si toho víc. To je jedna z typických věcí a je v pořádku. Krátkodobě se to dá udržet. Nicméně ten tým vám potom dělá to, že je přetížený, začne vám dělat chyby, vyhoří a vlastně v střední době to není chytrý, protože ty lidi vlastně utaháte. Tak my máme vydefinovan několik oblastí, po kterých se vlastně ptáme, jak vlastně zvýšit výkon těch lidí, ale neutavit je. Jakoby nezvyšovat emise. Úplně stejně. A vlastně jedna z věcí třeba, na který se ptáme, ukažte mi, jakou máte strategii. Protože třeba častá chyba manažerů je to, že oni se hemžejí. Přijde příležitost a já po ní skočím. A někdy je to dobře, někdy je to špatně. Nicméně ty dlouhodobě úspěšní manažeři vlastně si dají směr, kam chtějí jít a učí si taktiku, tu cestu, kudy to tam vede a tu mění. A když vidí, že ta nefunguje, tak to zkusí z druhé strany. Ale tím ten tým vlastně velmi sklidňují. A já když to řeknu, oni začnou střílet ostrejma přesně tam, kam mají. Ne slepě plošně všude, ale ostrejma tam, kam mají. Takže takovýhle třeba jednoduchý bodík výrazně pomůže tomu, že ten tým dokáže poslat třeba výsekově do určitého místa, kde prostě můžou sebrat obrat velmi snadno. Nebo mají silnou cílovou skupinu, která dokáže ovlivnit další jejich klienty. Tak když s ním začnou pracovat, tak vlastně potom pozitivní reference se začne šířit dál. Setkávám se s mnoha manažery a troufám si tvrdit, nevím, jestli tedy zrovna u vás, ve vaší společnosti, ale proběhlo u nich školení. Byli na nějakém školení. V této fázi se s tím setkáme opravdu každý. Na začátku kariéry, v průběhu kariéry. I když třeba je nějaký ten, že potřebujeme dál nějaký next steps, tak půjdu za Tamarou a projdu jedním z mnoha školení, který nabízíte na svém webu. Ale teď otázka, proč lidi, u kterých který přiznali, že byli na nějakém školení aktivně, proč lidi, co už byli na všech školeních, nedělají svoji práci stále dobře? No, tak to máte velmi odvážnou otázku. Upřímně, je to konflikt hodnot. Nás trénuje Univerzita v Oxfordu. A oni nám vždycky říkali, od začátku, já si to pamatuju před těmi lety, říkali, Tamaro, klíčový jsou vaše hodnoty. Ne to, co umíte, ale hodnoty jako filtr chování, jak k tomu přistupujete. Když je na vás spolek, tak je na vás spolek. Když řeknete, že máte rádi rozdílnost, tak vám nevadí, že jste rasisti. Teď se jdu do lehkého tématu, ale schválně to říkám. Ale ta hodnota je právě to, jestli to ty lidi dělají nebo ne. Spoustu lidí bylo na školení. Oni, promiňte mi ten vtip, všechno umí, všechno znají a tam, kde nebyli, se chystají. Ale když pak potřebujete, oni to opravdu v praxi neumí použít. A to je právě jakoby střed a konflikt hodnot, jestli oni to chtějí použít. Na tohle se třeba u hodně projektů zaměřujeme, ale pro ty lidi je to velký překvapení, jak se to dá zvědomit a jak se s tím dá pracovat. Protože oni třeba řeknou, já jsem neměl často poslat. A my jim říkáme, ne, ty jsi se vědomě rozhodl, že se na to vyprdneš. No to není pravda. A jako po chvíli diskuzi řeknou, jo, já jsem se na to vědomě vyprd. A já říkám, ale to je v pořádku, ale musíš si to říct a přiznat těma slovama správnejma, protože pak s tím máte šanci něco dělat. Když se nadívá na růžovo, tak školení je velká nic. To vlastně máte jako znalost, to si přečtete knížku a máte nějakou znalost, o který musíte mluvit. Ale dovednost je to, že to umíte použít. A pozor, ještě je to, že si to umíte použít ve standardní situaci nebo v extrémně těžké situaci. Dám příklad. Ve fotbale v tréninku penaltu kopne každý. Ale na mistrovství světa 11. penaltu kopne málo kdo. Byť to technicky vlastně umí, tak i ta tíha a těžkost té situace dělá obrovský rozdíl, proč to pak neumí použít. Já vím, přiznávám. Já jsem jako věděl, je to tvrdá otázka, vy jste se s tím skvěle vypořádala, ale o tom tak je. I ty naše webináře nebudeme si tady jenom tak malovat, že všechno je růžové a ty pohádky, ale občas samozřejmě můžeme čekat i trošku dopodrobná. Ale já to zase odlehčím otázkou, jak efektivně lidi v dnešní době vlastně moderně vzdělávat, posouvat. A pomalu se dostávám k tomu, o čem jsem tady chtěl hovořit, protože samozřejmě vy jste na to absolutní odborníci. Procházel jsem si vaše webové stránky, které tuším prošly nějakým redesignem nedávno.
nedávnom, je to vlastně velice hezky řečeno. Je tam mnoho kurzů, mnoho návodů, mnoho webinářů, také v češtině, v angličtině. Je toho opravdu hodně, však jsem tady říkal čísla 40 tisíc, říkám to správně, víc než 40 tisíc proškolených zaměstnanců za rok. Tak ta doba je jaká je, jsme, jak říká Helena, v době covidí, tak prostě nikdo moc nevíme, co bude, ten pomalu trend na online se přesouvá, tak si říkám, otázka, jak efektivně lidi v dnešní době moderně vlastně vzdělávat, jak je posouvat, kde momentálně jsme, Tamaro, a kam směřujeme. No, ty jste pojmenoval dobu covidí. U toho je dobrý si říct ještě jednu jakoby drobnost, která souvisí s tím vzděláváním. Oni vždycky změny ve společnosti byly. Říkali to i naše babičky, vy si dovolíte to, co ne, my ne, umíte, co my ne a podobně. Změny vždycky ve společnosti byly a my jako lidi ty změny nemáme moc rádi. Nicméně klíč toho je, toho, co dneska vlastně všude kolem nás vidíte, že ty změny jsou příliš rychle. Oni díky technologiím jsou příliš rychle za sebou a my vlastně nemáme čas se s nima zžít a adaptovat se na ně. To je zásadní rozdíl. Ty technologie, které jako třeba teď využíváme, tak zrychlují přenos informací a dat. My dneska víme, co se děje na druhém straně světa a dřív, než jste si tu informaci našel, no tak to poměrně dlouho trvalo, takže jste si dost musel rozmyslet, co chcete hledat, na co se chcete soustředit a podobně. Takže ono díky množství informací, díky technologiím je hodně lidí paralyzovaných, byť to jako neumějí popsat na venek. A druhá věc, která je, tak vlastně ty změny jsou tak rychlé, že nemáme čas na to adaptovat. Mm-hmm. A to je důležitý vědět pro to vzdělávání, jak to dělat vlastně efektivně a chytře. Protože když je konjunktura a je dobře, tak každý chce svoje zaměstnance motivovat a školit, protože to vnímá jako benefit. A kdo neškolí, tak je špatně. Když začíná doba krize, tak je druhá věc. Nemám na to peníze, jsou to první peníze, které se seškrtají, protože se musí makat. To taky není dobře. Vlastně my máme vypozorováno za těch 26 let, že lidi, když investují do svých zaměstnanců, tak vždycky za 2-3 roky je tam obrovský skok, jestli do nich investovali nebo ne. My to vidíme třeba na dvou konkurentech vedle sebe, kam se ta firma posune. Samozřejmě firma nemá tak velký budget, ale musí se to udělat nějak jakoby chytře, aby to fungovalo, a to je o té efektivnosti vzdělávání. Dělají se většinou věci, které jsou jako rychlá oprava na komoru. Mm-hmm. Jo, že to okamžitě můžete zúručit a vydělá vám to okamžitě peníze. To se dělá velmi často v téhle době a je efektivní. Teď je velmi moderní online. On je funkční, je výborný pro určitý typ věcí, ale pro některé věci se absolutně nehodí. Takže zase, když to vemu, ten klíč je kombinace online a offline, ale zároveň toho, jak si vydefinujete, co chcete opravit. To je za mě ten největší klíč. Spoustu lidí si myslí pocitově, že ví, co to je. Ano. Ale vy vlastně jako na té preventivní prohlídce musíte dobře vydefinovat tu oblast, kterou chcete zlepšovat, kam ji chcete, kde ji třeba chcete mít za rok. A my ke každé té oblasti víme vlastně léky, které vám na to máme dát. A s náma se bavíte o tom, jak ji léčím, rychle, pomálu, online, offline, workshop, koučování, ale vlastně ta léčba má hlavu a patu. Není to, že zobnete jednu bobuli, ale ten výsledek poznáte třeba za 2-3 měsíce a pak to má vzrůstající tendenci. Takže ta efektivita je spíš o mě o chytrosti a o tom, že to na začátku si dobře definujete a změříte, ale taky se domluvíte, kam to chcete posunout, kde to má být, a vyberete tu správnou léčbu. Není to jen, že se vidí prezentační dovednosti jedna. Jupí, a ještě tále asertivita a stres. To funguje. Ale vlastně to neseje tolik, jak třeba když v dnešní době byste potřeboval. Je to boom v současné době, to online vzdělávání, aspoň tak to chápu. Je to opravdu, dosáhli jsme už teď úplně, nebo čeká nás ještě větší boom, nebo teď eskalujeme, jak to očekáváte vy. A vlastně jste mi už částečně na to odpověděla ty výhody toho za vás. Výhoda online vzdělávání. Má to smysl, když manažer řekne, je to drahý, je to neefektivní, já vlastně nevím, co ti to přinese a já vlastně nevím feedback, já si ti vlastně nemůžu zkontrolovat hned. Říkám jenom určité teď hypotézy. Tak
co řekne Tamara, hlavní jasné výhody online vzdělávání a jestli už jsme dosáhli nějakého topiku, že už to nemůže jít výš, anebo ano, nebo čekáte, že opravdu už se nikdy nebudeme potkávat někde v kanceláři, teda věšteckou kouli nemáme, ale kam může jít i vlastně to online vzdělávání ještě výš? Já si myslím, že co se týče jako boomu a vrcholu a kulminaci jsme ještě nedosáhli. Je to můj osobní názor Tamary. Ano. Nicméně, co si myslím, je, že doba covidí ten boom výrazně urychlila. Online technologie se vlastně museli naučit všichni den ze dne, v nějaké podobě a formě. Ale den ze dne, aby vlastně mohli pracovat, mohli se setkávat se svýma přátelema a rodinou. Takže každý nějakou formu online nebo jako videohovoru ve WhatsAppu a podobně si vyzkoušel. Takže to umocnění toho online je velmi silný. Má v dnešní době spoustu výhod. Primárně tu bezpečnou, protože se nepotkáváme. Potom i tu estetickou, člověk nemusí mít roušku. Nemusí na to cestovat, ušetří se nějaké náklady za cesty, za hotely a podobně. A jsou věci, které se v tom dají dělat výborně. Dají se v tom dělat výborně přednášky. Dají se v tom dělat výborně diskuzní fora a workshopy. A dají se v tom dělat i těžké situace, ale má to vždycky ale. Ano. A to počet lidí, který je připojený, protože s tou skupinou online můžete dobře pracovat, když má určitý počet lidí. Když by dneska bylo připojeno 100 lidí, tak je to něco jiného, jako když je třeba připojených 20. Jo, kdybych chtěla vést diskuzi u nějakého tématu se zastavit. Ano. Protože záleží to extrémně na počtu lidí. O tom na vůli a ochotě, jestli se jim opravdu chce. Protože jim, když se nechce, tak v tom online těch možností a metod máte mnohem méně. Když jste s nima v jedné místnosti, tak si dokážete hodně pomoct. Ale na online, když vám ten člověk vypne kameru a vypne si zvuk, tak si neuděláte nic. A potom je to o tom taky, jestli se tím lidem opravdu chce vzdělávat. A jestli, když jsme zpátky u manažerů, ten šéf to považuje za důležitý. Protože když ten šéf tomu dá důležitost, tak i ten s tím týmem se pak velmi dobře na tom online pracuje. Za mě jsou nejlepší zkušenosti na online se skupinkama do 6 lidí, kterým se chce. A můžete říct, že se odpojí, připojí včas, dodržují pravidla a jsou na dobrém internetu. Protože můžete dělat i velmi sofistikované věci. Ale za mě ten online není samospásný. Je dobrý vždycky kombinací s tou prezenční formou. A funguje tam, kde ty lidi znáte a můžete na to navázat, nebo hodně chtějí. Takže za mě jako volba budoucnosti, kdybych si měla vybrat, je kombinace. Kombinace prezenční formy a online formy. Říká Tamara Šindelářová, COO partner společnosti Palatinum, která je naším dnešním hostem v online webináři a vy se stále připojujete, tak vás tady vítáme a probíráme ze všech stran v současné době online školení a vy jste mi částečně vlastně už odpověděla na další dvě otázky, kdy jsem se chtěl zeptat, s jakými nejčastějšími mýty o školení se setkáváte, proč ne? Proč, co vás překvapí ještě, jaké jsou mýty mezi lidmi nebo mezi manažery, proč bych neměl? A vlastně následná otázka, už jsme to tady částečně probrali, ale chtěl bych to, aby to zaznělo, prosím, v čem konkrétně opravdu může pomoci online vzdělání? Co jsou nejčastější mýty o vzdělávání a o školení, proč nefungují? A je to zase, když se budu bavit z toho manažerského úhlu pohledu, tak manažer vyšle svoje lidi na trénink. Buď jim ten trénink doporučí, nebo ty lidi si ho sami vyberou. A málo kdo už s těma lidma potom tréninku v realitě pracuje. Tam třeba příklad. Když jste se učil otevřené otázky na školení, tak kdo pak s váma v realitě probírá, hele, když děláš přípravu na jednání, teď za zákazníkem, jaký otázky jsi spoložil? Jsou teda opravdu otevřený, jsou na to, aby si se doptal na to, co potřebuješ, že ti s něčím pomůžou. Jo, ten denní chleba potom, jak se připomíná a pracuje s tím, to je úzký místo a je to obrovská práce manažera, jako rozvoje toho týmu. Nicméně manažer většinou v denní rutině a operativě na to nemá čas, když to neví, že je to dobře. Protože u toho manažera, když já se budu bavit o tom příkladu, co jsme řešili spolu, povýšíte obchodníka do šéfa manažerského týmu, tak on svýho toho třeba nikdy nemusel vidět. Takže vlastně rozvoj lidí se ty manažeři učí velmi obtížně,
protože na to není čas a nikdy to nevěděli, jak se to dobře dělá. Mm-hmm. Takže to je na tom velmi těžkýho, proto spoustu lidí říká, že školení nefunguje. Když je školení dobře udělané, zvolené dobrou formou, analyticky na tu správnou, řekněme, na tu správnou nemoc máte dobrou léčbu. Ano. A ještě se ta léčba potom dodržuje i za předpokladu a pomoci toho manažera, tak školení funguje vždycky. Když vám nefunguje, tak máte tam obě ruce za to, tak máte vždycky chybu v tom procesu. Jo, buď je vydefinovaná nemoc, nebo je na to zvolený špatný typ tréninku, to se taky může stát, i špatný téma, nebo to lékaři můžou pokazit. Jasně, to je taky obrovská proměna, nesedne chemie a podobně. Ale potom je to o tom, jak se s tím pracuje v té realitě jako takový. A napadá mě i otázka, že taková ta nejbanálnější možná, ale kterou mi třeba potvrdíte, že to je také důležité, prostě se mi musí chtít. A musím mít nějakou vizi a asi nemám jít na školení, byl jsem tu vyslán, sedím tu, odsedím si to a vlastně nechci tu být. To asi je velmi špatný začátek nebo přístup. Ano, a i tohle se dá upravit. I na tohle vy umíte. No já vím, že vy máte takové, řekněme, desatero, můžu to tak nazvat, jak na problémy, tak jako probrali bychom desatero Tamary Šindelářové. Dá se to teďkon v našem opravdu velmi limitovaném časovém tedy webináři nějak probrat a vlastně sám jsem zvědavý, jaké to desatero je, na co nás upozorníte. No tak a za mě, co je úplně nejdůležitější, mít v hlavě nějakou vizi a směr, co chcete, ať už v práci, doma, v životě, vlastně vizi, co chcete dělat, kterým směrem se chcete ubírat, protože to je něco dlouhodobého do budoucna, co vás vlastně vnitřně velmi motivuje k tomu se mimo jiné vzdělávat. Mm-hmm. Nebo mimo jiné dřít od rána do večera v práci. Jo, vlastně to, co děláte každý den, vlastně ovlivňuje vaši budoucnost. Tak je dobrý o té budoucnosti nejdřív popřemýšlet, co je to, co vlastně chcete dělat, kudy se chcete ubírat. Jo, protože je spoustu šikovných a úžasných lidí, kteří vám na rovinu řeknou, že třeba manažera a řízení lidí nechtějí dělat dlouhodobě. Třeba 3-5 let pro to, aby to měli v životopisu, ano, ale že je to obrovská jako náročná práce a dřina a že se si radši vyberou tu svou specializaci, kterou umí a v té půjdou do hloubky. Ano. Jo. Když si třeba vyberete v hlavě, že chcete dělat prostě obchod a šéfa obchodu, tak to znamená, že budete jezdit 10 dní v měsíci a budete v terénu. Těžko ráno odvedete dítě do školy a těžko ho vyzvednete v kroužku. Jo? Ono to má tyhle ty konsekvence, dopady. Proto, aby byl člověk jako v dobrý kondici. Jo. Takže pro mě to nastavení té hlavy, co chcete dělat do budoucna, je klíčový, protože to je nějaká vaše vize, směr. A na to si to vlastně celý postavit. Protože potom je důležitý, jako druhý bod, co bych asi řekla, je nějaká pozitivní hlava. Není to to růžový za každou cenu, ale vidět v tom obě strany mince. Jo, ty průšvihy a příležitosti na zlepšení i ty silné stránky. U mě to je jako vlastně dobře balancovat. To taky pomáhá. Ano. Ne, mě jenom napadá vlastně možná zase úplně banální otázka, ale přijdu k vám nebo chci se v něčem vzdělat a vlastně nevím, těch kurzů je na trhu opravdu hodně. My jsme říkali, že je ten boom. Já tady zase nechci položit tvrdou otázku, jak si něco zaplatit a nenaletět, ale vy to asi ze své praxe víte. Je určitě mnoho firem, za který byste se nepodepsala, že je konkurence, na kterou nebudeme tady dneska jmenovat nikoho, ale rozhodně asi byste sama dala zvýšený prst, tam nechoď, to nedělej, to si rozmysli. Mě jenom zajímá ta úplně vlastně ta základní otázka, pokud chci jít na nějaký kurz, vidím někde v té práci, že je problém, tak existuje něco jako s Tamarou vůbec jako nějaký meeting před vybrání toho kurzu, kdy mě nasměrujete, kdy si mě vlastně vyslechnete a vlastně kde je můj problém, kde vidím něco, protože ne vždycky třeba každý si umí ten svůj správný kurz vybrat, jestli víte, abych neprošel, čím se vlastně ne. Tak jak vlastně, protože někde je to někomu jedno, zaplatíte si kurz a chodíte a nepřineslo mi to nic, tak moje otázka je vlastně, když se přihlásím k vám, tak jestli ten kurz byste mi dokázali vybrat opravdu na míru, když se spolu můžeme pobavit nejdřív. My 95, teď nevím kolika procentech, jestli ty kurzy s těma klientama vybíráme dopředu a konzultujeme, protože děláme vlastně tu práci předtím. K nám málo kdo jde naslepo. Stává se. A jsou klienti, kteří si nás potřebují osahat, protože my se blbě kupujeme, my nejsme rohlík. My jsme služba,
s nějakou přidanou hodnotou. A musí se znát i ta chemie. A on vám každý řekne, já udělám úžasný trénink, takhle to vypadá, v tomhle jsem báječný. Takže buď jsou lidi, kteří jdou k nám na doporučení, protože už nás třeba znají jejich kolegové nebo kamarádi. Ano. A první kurz si vysloveně risknou. Jo, že si přijdou, sednou si a řeknou, aha, už chápu, v čem je ten rozdíl. Ten lektor mi vyhovuje. To je ono, už to chápu, co mi říkal Franta. To bývá jedna ze situací, že si nás prostě osahají, protože potom tím našim slovům věří a nechají si poradit a doporučit. Ano. Druhý způsob je ten, že když od nás někdo něco chce, tak prostě zavolá a my mu doporučíme, co je nejlepší pro něj právě v té dané situaci. A jestli to má být rychlá léčba, nebo je to prevence. Ano. Ale taky set doporučení, a když jste zmiňoval náš web, dá se to najít i na našem webu. Máme podle pozice, když děláte nějakou pozici, tak si na ní kliknete třeba obchodník, jo? A vám vyjdou od nás doporučení, co za kurzy byste jako obchodník měl mít. A ve třech úrovních. První v té základní, když to řemeslo chcete dělat jako v základu, co je ten bazál, co musíte mít určitě. Ano. Potom, co byste měl mít, když byste dělal tu nadstavbu. A potom je to nice to have. Takže tam máme ještě vlastně takovou tu pozici rozdělenou do těch třech úrovní. Takže tam vlastně chcete nějaký kurz a hledáte a nevíte, tak si vyberete tu nejbližší pozici, která vlastně vám vyhovuje a je vaše. Když tam přesný název a to už vám dá doporučení a směr, kterým si nějakým způsobem ubírat. Zase, abyste nestřílel naslepo, abyste byl v nějakým ranku, ano. Kterým chcete vlastně být. Ale za nás, pokud vybíráte vlastně kurz, který je už jako pro vaše lidi, je vždycky lepší se potkat a pobavit se o tom, protože my vám položíme pár otázek, některé drobnosti s váma projdeme a vlastně ano. Třeba půl hodiny se dá vybrat jiný kurz. Velmi často třeba dáme příklad, že lidi chtějí na motivaci, trénink na motivaci, ano. Ale problém je v interpersonálních vztazích. Nebo jim chybí sebevědomí. Vidím, že to byl taky jeden z vašich kurzů možná, že ten jsem si tam včera našel. Neříkám, že to je můj příklad, ale je možná, že někdo má vizi, že chce jít na jeden kurz a vy zjistíte, že chce manažerovat tým, ale vlastně on nemá sebevědomí, tak možná najdete úplně jiné jádro problému. A nebo vám lidi říkají hodně důsledek a na ten důsledek, na to, co vidí v té situaci, chtějí trénink, což funguje, ale opraví to jenom vlastně tu část. A teď jak moc to chcete opravit a vlastně my v našem mnoho přijdeme a řekneme, ještě je tady příčina, chcete opravit nebo ne a je to. Jo, po čem ale je největší poptávka třeba v poslední době? Dá se to takhle, poptávka po kurzech, když bychom byli takhle úplně do detailu, nebo můžeme to i zobecnit, po čem obecně teď myslím opravdu dobu asi dnešní, anebo řekněme dobu, která byla ještě na jaře, nebo jestli se to změnilo v průběhu toho půl roka, co se tady děje? Jestli ty týmy, protože tak jsme všichni na home officech, manažeři nevidí svůj tým, v podstatě lidi se nemůžou potkávat, některé firmy jsou zavřené. Jestli se projevila tahle ta věc toho, že manažer najednou vlastně koučuje někoho, řekněme online a vidíte v tom nějaký problém, nebo je zatím moc brzo analyzovat důsledek té krize a trošku jiného přístupu týmu a manažerů? Nebo to budeme analyzovat až za rok? Ono, některé věci jsou viditelné už dneska, protože ten obchod je neúprosný. Ty čísla okamžitě vidíte. Když děláte v obchodu, tak víte, jestli je dobře nebo špatně hned. Jo? I když s nějakým zpožděním, ale ty čísla vidíte hned. Když bych to měla propojit s tím, co jste říkal, i po čem je největší poptávka, tak z pohledu obchodníků je, jak dělat biznis online, ve smyslu obchodování, na co se jich doptat, jaký otázky, jak se ty schůzky plánujou. Pro online je pro lidi velmi třeba nepříjemný, že nemůžete použít vztahy, které máte. Ve spoustě věcí nemůžete použít ani obraz, který je. Vemte si, že dneska máme připojeno spoustu kolegů a my vlastně nevidíme kvůli tomu, že bychom se neslyšeli. Ano. Takže nemůžete použít obraz. Tak jak vlastně navázat, když nemůžete použít něco, na co jste léta zvykli, jako je neverbální komunikace. Ano. Nemůžete se osmát, nemůžete zvednout obočí. Ale najednou v tom online slyšíte třeba mnohem víc tón hlasu. Takže dokážete mnohem jako líp slyšet, jestli ten člověk je zúčastněný, baví ho to, nebaví ho to s vámi.
Takže to jsou nejčastější asi věci, co se týče obchodníků, jak vlastně zareagovat s tím setem dovedností, co znají, tak co si opravit a udělat jinak, aby vlastně zase byli v tom obchodě úspěšní. Mm-hmm. Jo? Protože třeba online má obrovskou nevýhodu, že když jste dlouhej, tak vás nikdo neposlouchá. Ale když jste tam na tom jednání jeden na jednoho, tak si trochu poblábolíte a nic se neděje. No Tamaro, my už si povídáme skoro 3/4 hodiny, což mi přijde neuvěřitelné, jak nám to utíká, protože je o čem hovořit. Já jsem to říkal Tamara Šindelářová dnes naším hostem a co je pozitivní feedback pro vás, tak zatím nás ani nikdo neopouští, protože mám tu možnost, ač nevidím tváře, tak vidím ty, kteří se k nám připojují a občas tady takhle gestikuluje, je to proto, protože se dívám, kdo je aktuálně připojen a nikdo neopouští naší konverzaci, tak to je dobré. A zároveň vybízím vás, jestli máte jakýkoliv dotaz, tak nám napište do chatu. Vy jste tady ale zmínila důležitou věc a já jsem to říkal i trošku na začátku, že když jsem se připravoval na dnešní odpoledne, tak jsem si projel vaše webové stránky, které mě zaujaly velmi. Jsou přehledné, je tam opravdu mnoho informací, ale nebyl jsem zahlcen, což by mě zase byl pro mě signál opusť tyto stránky, protože se v nich ztrácím. Tady jsem se nestrácel. A můžeme, Tamaro, teď udělat to, že bych poprosil Peťu v režii, že by nám tam klikla třeba ukázku těch stránek na plochu a vy byste okomentovala ty webovky, jestli se vám do toho chce, protože jsou tam nějaké novinky a jak se vlastně jednoduše podle těch políček, já jsem si včera viděl ten návod, tam vlastně vůbec vyznat. A vidět, na co se mám opět. Na stránky palatinum.cz, tak moc ráda. A já to spíš vemu z pohledu toho, co si tam naši klienti a dneska přihlášení hosté vlastně můžou pro sebe přesně najít. Přesně tak, děkuju. My vlastně jsme ty stránky nestavili proto, aby jsme vám ukázali, jak jsme úžasní a hájení, ale právě díky covidí době a toho, že jsme hodně všichni na onlineu, jsme tam dávali a dali jsme tam nové nástroje, který si od nás můžete stáhnout zadarmo, udělat si tu a celou analýzu doma a díky tomu se i inspirovat, co je novýho, zajímavého, na co se zaměřit. Vlastně vidíte tam tady ten pás, který je tam krásně vidět, tak jsou 4 pod sebou a každý vlastně se zaměřuje typově na něco jiného. O, režie funguje báječně. Ano, děkujeme. Tak. A jestli můžu Petru poprosit, když vyjede na ty typické situace, o kousíček víš, tak tady. To je jedna z věcí, na kterou jste se mě, Pepo, ptal, co vlastně řešíme u klientů za typické situace. Ano, tady ano. Tady čistě nejčastější vlastně máte popsaný, což pro zákazníky a připojené znamená, že tohle jsou 4 typické věci, které když někdo vede obchodní tým, dřív nebo pozdějiš, na ně narazí a bude je třeba muset řešit. A vlastně to tak funguje, že si dovnitř kliknete do té druhé vrstvy té stránky a my vám, když je to všechno udělané jakoby na link, jo, že nám musíte poslat svůj e-mail a my vám to pošleme na e-mail, protože my jsme se rozhodli, že vám dáme spoustu našeho noho a nechcem, aby se to šířilo konkurenci, aby to bylo plošně stahovatelné, ale bylo to tak, že víme, že je to zákazník nebo někdo, kdo má zájem. A vlastně tam si my vám zadarmo dáme vlastně ty oblasti, které umíme léčit, které vám říkáme, když budete mít tohle nastavení, tak velmi pravděpodobně dobře zaučíte nováčky. Pokud chcete opravovat neplnící prodejní tým, tak je to zrovna těchto 10 oblastí, na kterých se podívejte a změřte si je, jak na tom jste. A vy vlastně si řeknete, změříte si je a řeknete, je, tohle je super, tohle si umím opravit interně. A tohle je něco, co zavoláme Tamaře. Ale my to zpřístupňujeme i tak, i kdybyste naše služby nepotřebovali a chtěli si to udělat pro inspiraci. Ano. Když bavím o inspirace, poprosím ještě Petru dolů, srolovat, ještě kousek, skvělý, děkuju tady. Tak tady zase máte inspiraci, co se teď hodně třeba diskutuje a zlepší. Třeba jak udělat a zlepšit vlastní strategii. Je tam zase nějakých 10 bodíků na to, když si chcete dělat strategii, kde byste měli udělat chybku, na co byste se měli zaměřit. Zase vám to dá nějakou, jakoby, já tomu vždycky říkám jako checklist, návod, jestli ta vaše hlava přemýšlí správně. A když vlastně si ty oblasti projdete a řeknete, jo, to je jasný, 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 tak je to i pochvala pro vás a velký sklidnění v dnešní době, že přemýšlíte správně. A když ne, tak si z toho vezmete inspiraci.
Takže no. Takhle stránky jsou jednoduše dělaný. A kdyby někdo chtěl, když Peťa klikne poprosím do týmu, děkuju, tak tam byste měli vidět fotky z nás, já jsem padla zleva, ale už jsme postoupili v době covidu na online technologie na domlouvání schůzek, takže když si klikne Petra na moji fotku, poprosím, tak se tam ukáže přesně tady ta pravá modrá věc. Ano, kalendář. Tam, úplně, a telefon. Kalendář. A tam si za A my můžete rovnou zavolat, napsat e-mail, když si ty stránky otevřete v telefonu, tak vám to rovnou umožní vytočit moje číslo. Ale tady vidíte, teď svítí 27. Nevím, jak dobře to vidíte. Vidíme to dobře. Kdyby vám vyhovovalo na meeting se mnou, tak si tam kliknete, ono vám to ukáže okýnko, který čas můžu, a vy si řeknete, hele, rovnou si s tebou domluvím schůzku. Snažíme se to těm klientům ulehčit i v tomhle tam, aby si nemuseli volat, protože někdo třeba rád pracuje mimo pracovní dobu, někdo o víkendu, je to z toho důvodu, že mají třeba děti doma, tak se jim třeba dopoledne věnují, tak i takhle si nás můžou nějakým způsobem zarezervovat. A když si nás tam takhle zarezervuje, to neznamená to, že je to placená konzultace, protože za vámi přijdeme a můžeme si spolu prostě nezávazně popovídat na to, co byste třeba z té preventivní prohlídky chtěli, nebo jestli vás zajímá těch našich 11 expertních oblastí, které vlastně v rámci řízení lidí a obchodu umíme opravovat. No tak my jsme rádi, že v rámci podnikatelské platformy Helas tam vidím tečku 21., že jste si udělala čas na dnešní odpoledne, což jsme velmi rádi, a já rovnou skočím i na chat, protože tady mám dotaz od uživatelky paní Jany N. Už se těším na dalších 8. To jsem běhl, protože se vrátím. Jak na problémy Tamary Šindelářové, a vidíte, uslyšíte, že naši posluchači na to velmi dobře reagují, protože tady je dotaz, už se těším na dalších 8 bodů desatera. Prosím, dva body už mám zapsaný, tak já vím, že by to mohlo být i patero, tak na to dneska asi na to desatero nebude úplně čas, ale tak my jsme řekli dva, tak Tamaro, já vás ještě poprosím, že bychom tedy zhrnuli aspoň patero, jak na problémy Tamary Šindelářové, nebudu vám do toho ani nějak vstupovat, aby posluchači si užili to patero. Tak za mě třetí bod je schopnost se vlastně jakoby adaptovat a zlepšovat. Uvědomit si to, že vždycky každý z nás doroste do něčeho, co mu jde, a pak potřebuje trošičku dělat něco jinak, aby se posunul dál, a je to normální a přirozený. Aby nestagnoval, tak musí jít dál, ono to bolí, ono je to někdy nepříjemný slyšet a kolikrát se u toho dorodíme, ale asi ten třetí klíčový bod je ta schopnost toho posunu kupředu. Protože to je tím nadhledem to, co chci dělat jako do budoucna, kde chci být. O pozitivní myšlení jsem mluvila, ano. A já bych ještě asi zmínila, že je to o nějaký zodpovědnosti, další čtvrtý bod, který bych měla vzít, protože vlastně ta si myslím, že je extrémní klíč ke všemu, a proaktivita. To, že to tahnete dopředu, nečekáte, až ten průšvih přijde, ale předpokládáte ho, děláte něco dopředu, prostě se začne hemžit. Třeba v téhle době na obchodu říkají, že lidi, kteří se stahnou a jsou pasivní, tak mají většinou menší šanci uspět, než ty, kteří jsou proaktivní. A my s nima jako odborně diskutujeme, jo, ale teď kolikrát nevíš, co máš dělat. Nemá člověk informace, nebo má nějaký obavy. A oni říkají, statisticky věř, že je vždycky lepší se začít hemžit. Protože to, že se člověk jako hemží, dělá nějakou aktivitu, tak máte obrovskou šanci, že tu dobrou věc trefíte. Máte statisticky větší šanci ji trefit, než když sedíte doma v koutě s hlavou svěšenou. Takže tím bych asi zavřela to pátý tou proaktivitou a laicky řečeno hemžením, protože to si myslím, že je i klíč dnešní doby. Mít pozitivně nastavenou hlavu na to, co bude středně době, i když je teď třeba těžko, co můžete vlastně dělat jinak, abyste se zlepšili, protože každý něco má. No a začít proto něco dělat, prostě zvednout ten zadek a začít se hemžit. A nebo kliknout na stránkách na kalendář Tamary, která uvidíme, jaký je váš dej.
Samozřejmě můžeme si domluvit osobní schůzku. Já teď zkusím i takovou interakci s vámi, pokud byste chtěli, i když zkusíme, jak to půjde, já si klidně stlumím mikrofon. Jestli se chcete napřímo zeptat někdo, tak si spuste mikrofon a kameru, Tamary. Nebojte se, nestejte se, máte šanci přímo takto. Nicméně můžete psát i svoje dotazy do chatu. Ano, je tady reakce, feedback na Patero, díky. Už máme, kliknu to, děkujeme za Patero, takže přímá interakce s našimi uživateli je výborná a jestli byste někdo chtěl, tak se můžete i online teď pozdravit s Tamarou. Samozřejmě nikoho do ničeho nenutím, ale ta šance tady je. Nicméně, jaká je velká šance a také propojení, což vždycky vlastně probíráme s Helenou v rámci platformy Helas, tak vzájemná spolupráce s vámi. A samozřejmě máme pro naše uživatelky něco navíc. Chceme, protože si myslím, že tím, že se v dnešní době někdo připojí, že nás poslouchá, má zájem si vyslechnout informace, tak něco za něco, že jo? To ono se to možná učí u dětí, že prostě když něco splníš, když něco uděláš, tak dostaneš za to odměnu. Tak naše odměna je, můžeme to s Tamarou tady vlastně říci, je, že je tedy pro vás připraven také určitý benefit. Benefit v podobě toho, že si můžete vlastně bude... A nebo Tamaro, jestli o tom víte, řekněte nám vy, co jsme společně připravili. A já poprosím i Peťu, která nám tam vlastně, protože my máme připravený e-shop a ten budeme spouštět a právě ve spolupráci s vámi budeme nabízet připravené benefity pro naše členy. No a když zadáte při objednávce bonusový kód HELAS, tak získáte 10% slevu a také informace o vaší společnosti a budete zařazeny do online zpravodajství podnikatelské platformy HELAS. Takže to je takový od nás bonus. A zároveň bych chtěl vlastně pozvat na další seminář s Tamarou a ten se uskuteční 11. listopadu. A k tomu máme tady také slide. Peťa už nám ho tam nastaví. Ano, Excellence Sales Management v praxi, tak Tamaro, jestli můžeme okomentovat tento webinář interaktivní. Já se ještě s dovolením vrátím k tomu e-shopu. Tam vlastně ano. Na tom co jsme připravili pro HELAS spolupráci a tu 10% slevu, je to všechno na naše otevřené programy. To znamená, když chcete na online webinář, na prezenční formu, není to na kurzy, který bychom dělali pro vaše lidi ve firmě jako takový. Nicméně v rámci onlineu a doby COVIDu tam máte asi nějakých 160 kurzů, který děláme, na který se tam můžete podívat. A vlastně se na ně poměrně snadno objednat. To je k tomu e-shopu. Jinak, co se týče Boduzumu a podnikatelské platformy, tak my jsme společně s Helenou Kohoutovou a pro vás připravili sérii seminářů nebo webinářů podle toho, co bezpečnostní opatření dovolí, jestli se potkávat nadál přes obrazovku. A vybíráme témata, které jsou pro vás nějakým způsobem zajímavé. A teď nás v listopadu čeká sales management v praxi. Co znamená, co jsou ty klíčové věci, které dělají úspěšného sales manažera sales manažerem. Protože každý se vždycky ptá, co to je, jak je to úspěšný, na čem stavět, co mám dělat. A vlastně tam jsou ty léčebné oblasti, na které si dát pozor, po kterých jít, že když chcete řídit obchod, tak co byste měli dodržovat. Jo, proto tam vy třeba vidíte tři klíčové pilíře sales managementu. Jaký jsou čtyři základní aktivity, které sales manažer vždycky musí dělat? A pravidlo je, že do dvou se mu nikdy nechce. A říká, já to na dvou utahnu. Ale když nemá všechny čtyři a dobře propojit, tak nikdy není dlouhodobě úspěšný a je vždycky pocitový. Takže tam budou takovýhle praktický typy. Středa 11. listopadu 2020 veškeré informace posíláme do mailu všem členům podnikatelské platformy. Tamaro, dívám se znovu na chat a je tady dotaz od pana Luďka. Dokážete odhadnout, jaký je vhodný poměr online a osobních obchodních schůzek, myslím, po skončení doby koronaviru? Takže až skončí COVID, tedy, tak jestli se změní tedy poměr těch online schůzek, anebo se vrátíme opět na osobní bázi? No, to je... A teď jsme zase u té věštecké koule, že? No, ale když to vemu z toho, co vidím, a teď jako přemýšlím opravdu, abych odpověděla dobře. Neumím přesně to číslo specifikovat, ale můj odhad je,
že poměr online schůzek tam zůstane nějaký a určitě se vrátíme i k těm osobním. Ale ty online schůzky určitě za mě se budou víc směřovat na ty krátkodobé věci, co budete potřebovat s klientama pořešit. Operativu, rutinu, aktuální problémy a věci. Prostě to, co je rychlý a dá se hned. To si myslím, že bude hlavní náplň těch online schůzek. A mezi to třeba jednou za kvartál se vlepí osobní schůzka, abyste si dali kafíčko, popovídali a vzali to trošičku víc ze široka a z nadhledu. Jo, takže za mě ta kombinace určitě zůstane a poměrově on je to obor od oboru jiný, ale myslím si, že zase se k tomu osobnímu vrátíme. A kdybych to měla říct, tak já bych to dělila tak 60 na 40, ale berte to fakt jako křišťálovou kouli. 60 na schůzky osobní, 40 na ty onlineový. Ale odborně si fakt myslím, že ty onlineový budou na tu rychlou operativu, rutinu, kde ta forma tomu významně nahrává. Žili no já věřím, že se... Ano, ano, ano. Pardon. Je to na vás. Ne, že doufám, že se brzo potkáme a budeme takhle analyzovat a hodnotit, jestli ten poměr byl správný a můžeme to všechno zglosovat, že ta doba bude taková, že se minimálně na to kafe potkáme a budeme si říkat, že už je po všem. Ještě zpátky do chatu. Luděk děkuje a uživatelka Anna. Dobrý den, Tamaro, opět skvěle, děkuji. Tak to je bez dotazu, ale myslím si, že to je další velmi pozitivní feedback. Tamara Šindelářová, Tamaro, 60 minut nám uběhlo z mého pohledu velmi rychle, protože bylo o čem hovořit, těch témat by bylo ještě opravdu hodně, ale myslím, že co tady zaznělo opravdu jedno z nejdůležitějších, tak to bylo i to, že se naši uživatelé můžou po skončení tohoto webináře podívat na ty vaše webové stránky, v klidu si je projít, vy jste nám tady ukázala, jakým redesignem prošli, aby si úplně v klidu svých domovů, než teď asi kanceláří, mohli rozmyslet, jaké školení by jim bylo nejpříjemnější a projít si vaše webové stránky, případně my jim samozřejmě pošleme jednak do mailu odkaz na dnešní povídání, ale také právě pozvánku na 11. listopadu a také bonusové kódy pro naše členy Helas. Tamara Šindelářová, která za společnost Palatinum nám tady dneska osvěžila a přiblížila svět online školení a také trošku výhled do budoucnosti, trošku jsem po vás chtěl tu věšteckou kouli, nicméně vy jste si se všemi mými otázkami vypořádala naprosto skvěle, takže za mě, za Helenu Kohoutovou a podnikatelskou platformu Helas bych vám chtěl moc poděkovat, že jste si udělala čas a že si ho udělají i naši členové, protože je to velmi snadné se s Tamarou setkat, protože prostě lze jenom kliknout nebo zavolat. Takže za nás moc děkujeme a doufám, že se brzo neuslyšíme, ale také osobně uvidíme. Já moc krát děkuju, kdybyste cokoliv potřebovali, kontakty na mě máte, stačí udržet stránku palatinum.cz. Já vřele doporučuji si tam některé ty analýzy stahnout pro inspiraci pro vás, ať už s námi chcete dělat nebo ne, a využít ty možnosti onlineových kurzů na tom e-shopu, který jsme připravili společně s Helasem. A na závěr vám přeju, ať vám zůstane pozitivní mysl, v tomto případě je pozitivita dobrá. Ať vám zůstane nadhled, protože není nic horšího než strach a panika. Takže ať vám zůstane nadhled a pozitivní myšlení, protože to vám v této době může velmi pomoct a velmi ukázat i věci, kterým směrem s vašimi týmy jít, abyste byli úspěšní, abyste tohle prostředí a tohle dobu využili jako příležitost. Říká Tamara Šindelářová, CEO partner společnosti Palatinum, která byla naším dnešním hostem a já jsem tomu velmi rád. Naschledanou. A vám všem děkuji za pozornost, uvidíme se a uslyšíme se velmi brzy. Buďte s námi, slibujeme vám další online setkání, my s vámi jsme. Mějte se hezky, na viděnou a naslyšenou.